že měl hroznou hlavu, že byl vošklivej, až Bůh brání, že měl rozpláclej nos. No co to mění na Sokratovi? Nebo že měl ženu Xantipu? Já vím, že v televizi by jistě bylo spousta lidí celá nadšená vidět Xantipu a vidět ty dětičky. No to by bylo něco pro gen. Ten sám ten koncept genu je založen na tom, že má být vidět člověk. A filozofie je naopak celá zaměřena na to, aby ten člověk tam moc vidět nebyl. Nesmí zaclánět. Filozof je nezajímavá osoba. Smysl filozofie vlastně znamená také otázku pro spoustu lidí, kteří nechtějí ani filozofovat a kteří se táží, k čemu je filozofie. Filozofové dneska stojí před jakýmsi důležitým rozhodnutím ukázat, že filozofie k něčemu je. A filozofie to v žádném případě nemůže ukázat tím, že bude lukrativní záležitostí, že to je způsob, jak vydělat víc peněz, jak se postavit ekonomicky na lepší základnu. K tomu filozof bezprostředně přispívat nemůže. Filozofie spočívá v myšlení. To není žádná politická akce, to není ani žádná kulturní akce, to není ani osvětová akce. To všechno je cosi vedlejšího. Filozof je tady proto, že musí zkoumat ty nejpodstatnější, nejhlubší základy, bez nich neostojí všechno myšlení. Tento vztah k celku odlišuje dosti propastně filozofii od věd. A proto také ty snahy, které v minulosti byly poměrně četné, z filozofie udělat vědu, jsou falešné. Filozofie nemůže být vědou. Z několika důvodů. A jeden z nich je také proto, že filozofie nikdy nemá pravdu ve svých rukou. Tvrzení, to je záležitost vědců a politiků a lidí v každodenném životě. Filozof zkoumá, přezkoumává ta tvrzení. Přezkoumává i svá tvrzení. Když filozof něco řekne, tak první, co musí udělat, je zkoumat, zda to, co řekl, je opravdu pravda. Zda je to dosti zdůvodněno. Filozofie, která ví, že pravdu nemá, to je to pravé, nemá v kapse, nemá v nějaké knize, nemá v nějakém zápisníku, v žádném Fermanu. Nýbrž touží potom, chce se k tomu dostat, tato filozofie musí podrobit té pravdě, tomu pravému, také sama sebe. Filozof, jak říkal Patočka, jde kupředu, když couvá. A couvá a ještě podhrabává tu pevnou půdu, na které stojí. Proč chce vědět, kde vlastně stojí. Žádná věda nemá za svůj cíl samu sebe spochybnit, téměř zrušit a založit se znovu. Filozofie je takováto disciplína. Filozofie musí začínat vždy znovu. Ne ab ovo, nikoli v odvejce úplného začátku. Vždycky musí to být poučený začátek. Ale to, že filozofie dovede couvat, že dovede tak říkajíc podřezávat větev, na které sedí, a dělá to vědomně, ne omylem, tato disciplína je nepochybně povolána k tomu, aby samu sebe napravila a tím otevřela pohled na to, jak má být napraveno všechno další. Filozof musí myslet kriticky. A myslet kriticky může jedině tenkrát, když je kritický také k svému myšlení a také k svému kritickému myšlení. To znamená, musí i tu svou kritiku podrobovat kritice znovu. A teď je otázka, zda z toho on osobně může vypadnout. Nemůže. Filozof nemůže
podrobovat kritické kontrole jenom způsob svého myšlení, ale také způsob svého života. Filozof si nemůže dovolit jinak myslet a jinak žít. Filozof také může emigrovat snad jenom za zcela výjimečných okolností, když mu jde skutečně o krk. Jinak je to ale takřka konec filozofování. Filozofovat lze jenom z jazyka. Ten jazyk není pouhá nějaká okolnost, to není pouhý nástroj, jak se vyjadřovat. Jazyk už nám něco předříkává. Ne vždycky správně, jazyk nám něco napovídá, vede nás a my musíme rozhodovat, zda se necháme vést, anebo naopak budeme proti jazyku něco formulovat. Ten vztah k jazyku je mravní záležitost. My tomu tak neříkáme, to není otázka etiky vztahů mezilidských, ale vztah k jazyku je cosi nesmírně důležitého a po této stránce tedy opravdu mě od té doby února 48 nenapadlo, že bych mohl emigrovat. Já jsem si nemyslel, že něco takového jako ta 70. a 80. leta je možné. A já si myslím, že to nebylo nutné. To není otázka, co tady s námi komunisté dělali. To je otázka, co jsme my na to odpovídali. Já si myslím, že ta rezistence u nás, jak za války, ale zejména potom v 50. letech a potom znova, ta děsivá, ten nedostatek rezistence, ta rezistence v těch 70. a 80. letech, že byla tak slabá, že musíme také z toho udělat téma, podrobit svou národní povahu kritickému pohledu. A nejkritičtějšímu pohledu také proto, že to nikdo nechce přiznat. Pro mě se tedy celý svět změnil. Je to trošičku smutná věc, když se člověk dostane k práci. Já už jsem byl v penzi, nechal jsem se aktivovat a je to smutné, když se člověk dostane ke své věci, ke své vlastní věci, vlastně na sklonku života. No ale je to lepší, než se nedostat nikdy. Pro mě to byla obrovská změna, jsem nikdy nepředpokládal, že bych mohl přednášet na vysoké škole. Já si toho velice vážím. Já bych v zásadě proti vstupu do politiky nic neměl. Čili není to principiální rozhodnutí. Je to spíš rozhodnutí sebekritické, já se do politiky nehodím. Mám dojem, že nejsem dost trpělivý. Já jsem zvyklý, když je někdo hloupej, tak s ním prostě nemluvím, což v politice není možný. A potom je ta ještě další věc, že jsem najednou viděl, že všichni mý blízcí přátelé a dřívější spolupracovní všichni jdou do politiky. Do filozofie nikdo nešel a do politiky šli všichni. Já jsem celý život tu filozofii nemohl dělat, tak konečně ji snad můžu dělat. Nejdřív jsem ji nemohl dělat, protože tady byli komunisti a teď zase, protože budu mít nějaký společenský závazky, že musím pracovat v politice, že jsme a filozofii nebudu do smrti moc dělat. Filozofové u nás vždycky měli, nebo ti lepší filozofové měli povědomí, povinnosti mluvit do veřejných věcí. A pochopitelně to je další problém, protože když filozof mluví do veřejných věcí, tak to nikdy nemá smysl, když říká to, co ti ostatní chtějí slyšet. Pak ten filozof je zbytečný. Oni si stačí bez něho, stačí si sami. A když říká něco jiného, než co chtějí slyšet, nebo dokonce říká něco, co nechtějí slyšet,
No tak jsou z toho konflikty. Já nevidím u nás politiky, kteří by byli státníky, kteří by mysleli na 2-3 generace dopředu. Prostě tady všichni jaksi žijí především představou, jak do příštích voleb znovu vyhrát další 4 roky. To je jejich problém. A mezi tím se řeší problémy, které se hromadí a které na nás dolehají. A tady není koncepce. V tom zatím, aspoň možná pokud je, tak ti politikové, kteří ji mají, se bojí o ní mluvit. Jednak proto, že by okamžitě byla nějaká diskuse, kterou nechtějí, anebo proto, že by prozradili příliš. Já nevím proč, ale v každé slušné společnosti na světě se diskutují také perspektivy na dlouhou dobu. Je zcela nepochybné, že ten rozchod se Slovenskem, že je tragédie. Mně se zdá, že sama skutečnost, že tato tragédie se zamlouvá, že se z toho dělá jakási epizoda nepříliš důležitá, znamená, že nějak nejsme dost na výši. Nerozumíme situaci. Tady se stalo cosi hrozného. Bez ohledu na to, jestli to jinak nešlo. To znamená, když něco jinak nejde, tak už je to dobré? Ne. Je to hrozná věc. A jediná cesta z toho je, že najdeme nové ideje. Po mém soudu je to možné, když upřeme své zraky k Evropě. Prostě se staneme Evropany. Ale my tady ty ideje nemáme. Tady toto je třeba teprve udělat. A to, že se necítí dost ta tragédie, mě skutečně připadá jako doklad toho, že vlastně nevíme, co se s námi děje. A teď už jsou tady jisté známky toho, že ta budoucnost nebude jednoduchá. A já mám dojem, že jsme strašně na to nepřipraveni. Je to taková zvláštní věc, mám většinou filozof je strašlivě nespokojený tvor. Já nevím, jestli vůbec se dá říct, že v něčem má uspokojení. To je, aspoň já se cítím furt, že furt nestíhám udělat to, co si myslím, jako minimum, že bych měl. Já mám například neobyčejně rád Bacha. Je to vynikající umělec, který se těžko dá srovnávat s jinými a těžko obhajoval svůj život. A on si nepopustil. On se donutil k nesmírným výkonům. Prostě co toho Bacha k tomu? Jakmile to slyším a teď si uvědomím všechny ty souvisy, tak už skoro nemůžu doposlouchat. Jak už musím mít taky něco dělat.